Městskou sportovní halu o letních prázdninách opanuje volejbalový oddíl. Připravil hned několik turnusů příměstských táborů, na kterých si děti mohou zvýšit tělesnou zdatnost a seznámit se s pravidly volejbalu. Samozřejmě malošci, ti nejmenší, mají základ, kdy se učí chytání míče, a ti větší, protože už je většina z nich zkušených, chodí do mini volejbalu několik let, tak už jedeme i na ten výkon, aby se zlepšovali a po týdnu byl vidět nějaký rozdíl, co bylo před a po. Přestože celé dny tráví děti hlavně v hale, čas jim příjemně utíká. Program je nabitý. Dojdeme, zacvičíme si, protáhneme všechny svaly, aby nám nic nekřuplo, protože samozřejmě volejbal je obtížná disciplína, ať se to možná nezdá. Potom máme klasicky svačinku, znovu jdeme k sítím a cvičíme naše dovednosti volejbalové a po obědě máme chvilinku klid, aby se děti odpočinuli a aby jsme si odpočinuli i my, uvolnili a pak na nás čekají nějaké výtvarné aktivity a kdo nechce, opět má nachystané sportovní vyžití. Mě na tomhle táboře nejvíc baví, jak trenérky vymýšlejí všelijaké hry a vlastně tam na konci aj vyrábíme a vlastně se můžeme od toho pohybu vlastně trošku odpojit. Přihlásila mě sem mamka, protože ona tady teď komu dělá tady trenérku a cvičí se na to, aby trénovala pak děti. A já hraju volejbal, chodím sem každý rok a je to tady pro mě zábava strašná. Do kroužku sice nechodím, ale na tábor jsem šel, protože tady je sranda prostě. Do kroužku nechodím, ale na tábor jsem se přihlásil. Hlavně mamka mi to připomněla a celkem mě baví hrát volejbal. Na tomhle táboře je pro mě nejtěžší spodní podání. Těším se, až to budu umět. Samozřejmě v pondělí máme všichni nejvíce sil a už dneska jde vidět, že nedojdeme přesně v 8, ale nejde vstát, takže klouby bolí, snažíme se, aby děti se naučili i automasáže a věděli, co a jak povolit, kam šáhnout, když nás něco bolí, hlavně aby se nebáli zavolat a my jsme věděli hnedka stop a máme dát jinou aktivitu. Jinak se hýbou a vidíte opravdu tu změnu v to pondělí, kdy nastoupí úplně ti nejmenší a neumí ještě přehodit síť a na konci týdne odchází a ta síť už, nebo ten míč přes tu síť létá daleko a daleko. A ti větší, tam je to úplně vidět, cvičíme, začínáme podáním a odbití a ten výkon fakt se zlepšuje. Ten týden je hodně, takže jak je to intenzivní, tak ty děti, ač potom se už je to třeba nebaví, jak opakují nějaký cvik po 20., tak my jsme spokojení, protože jde vidět ten velký posun. Kromě zvýšení fyzické kondice a zabavení dětí má tábor ještě jeden cíl. Více zpopularizovat volejbalový kroužek, který se každým rokem rozrůstá a sbírá úspěchy i na soutěžích. Od malých dětí jezdíme na mini volejbaly, začínáme vždycky na KPčku, kdy nás ta skupina 30 dětí jede a měli jsme i první místa. Samozřejmě to není o tom, že potřebujeme mít ty medaile, ale to, že ty děti získají tu lásku k tomu a potom chtějí sami. Takže to není jenom o tom a samozřejmě větší skupiny sedmáci byly letos velice úspěšní, že se jim podařilo získat pěkná umístění.